Kateřina Měžíková. Kateřina Kněžíková, operní pěvkyně, členka opery Národního divadla, držitelka ceny Thálie a tak dále, a tak dále, a tak dále. Já říkám to správně, ne? Ano, říkáte to naprosto správně. Já jsem někde slyšel, že student opery nebo zpěvu v prvním ročníku chce zpívat v Metropolitní opeře, ve druháku mu stačí dosáhnout do La Scaly, třetí ročník doufá ve Vídeňskou operu, čtvrtý by se spokojil s operním domem kdekoliv v Evropě, pátý chodí zbožně kolem naší Zlaté kapličky a šestý ročník uvažuje, jestli vůbec bude zpívat. Vy jste to měla jak? Mně stačilo to Národní divadlo, teda teď nechce, aby to znělo tak hloupě, ale... Je to asi to spočítat, že vy jste... Myslím, že to je nějaká... Vy jste šla rovnou do pátého ročníku. Pátá příčka, to byla, no. Já jsem strašně zbožně koukala, když jsem přišla do Prahy na tu Zlatou kapličku a hrozně jsem si přála tam jednou zpívat. Takže žádná Metropolitní opera tadyhle... Ne, to já, když jsem přišla do školy, tak jsem ještě nevěděla, co to je. Metropolitní nebo opera? No, Metropolitní opera, já jsem nevěděla, že něco takového existuje. Já jsem byla úplně nepolíbená. Počkejte, v kolika jste byla poprvé v Národním? V 19 letech. V 19? Mm-hmm. To už je ta škola skončená, ne? Skoro jo, já jsem šla ještě na druhou střední školu, abych se nenudila, takže já mám nejdřív vystudované gymnázium a potom jsem šla na konzervatoř a potom ještě na HAMU. Jo, takhle, něco jako u Kamila, chápu. Nejdřív peníze a daně a potom literární akademie. No, ale vy přitom říkáte, že nemáte úplně výjimečný hlas, že všechno musíte vydřít. Já mám ten dojem, že musím hodně pracovat, abych si mohla říct, že jsem teda podala nějaký výjimečný výkon. To je můj dojem, ale třeba okolí má jiný názor. No, já třeba mám názor, že zpíváte výborně. Ale když jsme u toho, vy musíte pečovat o hlas. Já jsem slyšel, že na operní hlas je dobrá kryokomora. No, to je skvělá. To je skvělá věc. Minus 130, to doporučuji úplně všem. Dneska beru. Obzvlášť v těchto vedrech. A na tom nějak jako jste tak jako lehce závislá? Ne, to já bych neřekla, ale když je člověk unavený anebo si chce schladit, tak tam zkrátka jde mu dobře. Jo, takže na hlas to vliv nemá. No, ale naprosto. Naprosto, ano. Ale na ten hlas je taky je třeba pečovat, že operní hlas. Samozřejmě. Nechodí do zakouřených prostor, dobře se vyspat, co ještě? Nebýt příliš úzkostlivý, to si myslím, že zásadní pravidlo. Dobře. To tam možná nemáte napsané. Ne, proto nespívám operu. No, já třeba nejím čokoládu, protože mi nechutná, nepiju mlíko. A tak zkrátka nejím zmrzlinu třeba, nejím zmrzlinu. Vůbec? Od září do června já nejím zmrzlinu, protože mám strach, že onemocním. Takže já nejím zmrzlinu a nepiju alkohol. Takže od července do... Červen to všecko je povolený. Jo, takhle, takže... Různé, jsou jak si míře. No. A víno nebo co? Víno, to, co bublá, to je taky fajn. Červené víno. Jo, takhle. No. Kolu. Taky. Takže všechno můžete. Aha. Kolu taky nepiju, když mám představení. Ani kafe. No to chápu, já vím, co kola dokáže. No já se nedivím, když máte takovéhle omezení, že se o operních pěvkyních říká, že jsou trošku marťanky. Mimochodem, to vlastně vám taky někdo říkal, že jo, no vy jste měla nějakého fanouška. Jo, no, jak tohle víte? Říkal mi to. On mi taky píše občas, ale... To byl ale strašně nemocný člověk. On vlastně ve finále mě poslal své doklady a svoji kartu a... Jako platební? Mm-hmm. A už jsem si řekla, že už to je trošku moc. I s pinem? No, všecko. Úplně duch, všechno. Nejdřív to začalo květinama, tak to jistě uznáte, že je to fajn. Jasně, to se dá vzít. Ale ta karta a to, tak to už jsem si řekla, že trošku přes čáru a šla jsem na policii a už... Jo, ono tam bylo málo na té kartě. Už... Tak, no... To by nešla na policii, to by šla do obchoďáku. No, zkrátka jsem to řešila, pán se léčí. Co kvůli vám léčí? Ne. A ten říkal, že jste marťanka, jo? A to pozor, on mi říkal, že jsem marťanka, no, že jsem spadla z výšin a z nebe a... Že potom se tady jako spojíme a poletíme tam zase spolu. To byl strašně zvláštní příběh a zvláštní člověk. No. Hezký. A to mám možná obrovní pevkyně. Chtěl jsem se ptat, ale vy jste z rodiny jinak dost neumělecké, nebo oba rodiče? Já jsem zcela z neumělecké. Tak kde se to tam vzala, ta vášeň? V kolika jste hrál na piano? Ve 4. Jako samou, předpokládám. Ne, moje sestra byla mým vzorem a ona hrála, protože mám starší sestru, takže hrála na klavír. A mě to fascinovalo. To, jak hraje. Já jsem seděla pod klavírem a tak jsem vždycky tím prstíčkem tam něco zahrála, samozřejmě špatně.
tak jsem k tomu nějak přišla. Ta láska přišla přirozeně velmi. A tím jste pochopila, že byste měla jít na konzervatoř? Ne, já jsem nechtěla vůbec na konzervatoř. Já jsem se chtěla stát laborantkou farmacie, protože jsem chtěla být pořád vedle své sestry, která je magistrou farmacie. A moje utkvělá představa byla, že takhle prostě budeme spolu trávit čas až do konce našich dní. A... Co na to psychiatr? To se taky musíte zeptat jeho, no. Myslím si, že by to asi úplně nebyl pozitivní jaksi obrázek. No. A tak on se říká o těch umělcích, že mají takovou řízenou schizofrenii, jinak by nemohli vystoupit na jeviště. Jo. No. Takže vy jste měla představu, že zase sestrou o 13 let starší budete míchat jedy? No, mi to hrozně voní, ta lékárna. Chápu. Hmm. A místo toho jste teda nakonec šla na... Tak koho teda napadlo, že byste nechtěla na konzervatoř zpívat? Mně pořád bylo předkládáno, že bych měla, a já vždycky většinou, když mi někdo řekne, že mám něco dělat, tak dělám pravý opak. No. A tak jsem se zkrátka jednoho krásného dne rozhodla, že... Taky. Že mě to napadlo samozřejmě. A tak jsem přišla s nápadem, že bych to mohla zkusit na konzervatoře. Mojí paní učitelku zpěvu ten den málem vezla záchranka, takže... Dobrý, a bylo prostě, čekalo nás prostě plno práce společně. To bylo zase fajn. Dobře, a kde se to... Já bych čekal, že tam byl nějaký iniciační moment, že jste šla třeba do, nedej bože, do opery, zaujala vás nějaká opera, říkala jste si, to bych chtěla taky? Ano, tím momentem byla Prodaná nevěsta v Ostravě. Hmm. A jak se říká, ze dne na den, nebo z večera na den, jsem se rozhodla, že se mi ty kostýmy líbí a že celý ten cvrkot byl tak strašně zajímavý a že to tam taky hezky voní. V ostravské opeře? V jakýkoliv opeře. Každá opera a každé divadlo má svoji vůni. Takže jste se chtěla převlíkat do hezkých kostýmů? No ano, to byla moje ideální představa zase. Já jsem strašný idealista a o tom ve výsledku to v dnešní době vypadá úplně jinak, protože vám trčí vlasy a zpíváte s jednou botou a vzhůru nohama a tak to není úplně hezký, komfortní. Takže Prodaná nevěsta to celkem odstartovala. Ano, ta to totálně odstartovala, odšpuntovala, no. To jste vy. To jsem já. Prodaná nevěsta. No. 21. na studování o Prodané nevěsty v Národním divadle. Ale tak třeba vůbec na jevišti Národního divadla nevypadám. To je kostým takzvané druhé Mařenky. My to máme tak trošku ujetou, tu inscenaci. Že ta postava je rozvětvená na tři vlastně Mařenky. Tak teď už to nemozumí nikdo. No to se musíte přijít podívat. Dobře, je to každopádně inscenace režisérky Alice Nelis, která vyvolala poměrně kontroverzní reakce. Vy sama jste říkala, že lidi, že to bylo jak na fotbale. Mm-hmm. Někteří tleskali a jiní bučeli, pískali, odcházeli. Tak. Já jsem nikdy takovou atmosféru vlastně v divadle nezažila, hrozně jsem si to pochvalovala vlastně. Jako když bučeli? No i to. To je strašná sranda vlastně. Co jako, s tím že zpíváte a tam... Ne, oni nebučeli, když se zpívá. Oni bučeli potom na konci představení při závěrečné děkovačce, když zkrátka přišel inscenační tým a některým lidem se to zkrátka nelíbí a některým lidem se to líbí, ale tak s tím už já jako jednotlivec nic neudělám. Jo. Takže jinak úspěšná inscenace? Ne, je to úspěšná inscenace, přijďte se podívat. Je to rozhodně, není to nuda. Není. Některé inscenace klasické... No, ještě bych na tom PR zamakal, zeptejte se Kazmi, jak se dělá PR, aby lidi chodili... Zatím to ještě, ale rád se na to taky přijdu podívat. No ale tak samozřejmě vy máte řadu jiných úspěchů ve světě a jednak o vašich deskách se píše v různých časopisech velmi pochválně. Když jste vystupovala na festivalu v Anglii, tak ať už časopisy Guardian nebo Deník Times, Evening Standard, vás všichni strašně chválili. No to je dobře. Jo, to je dobře. Tak je to dobře, rozhodně. Tak asi bych nebyla nadšená, třeba bych tam nedostala opětovné pozvání, kdybych já nezaspívala dobře a kdyby kritiky nenapsali dobře. Tomu rozumím. No a vaším vrcholem jste někdy říkal, že bylo zpívání s Placidem Domingem, což chápu, jako... Co, asi? To bylo moc hezké v období. Ne, to máte pocit, že se točíte na jedno v jiném vesmíru. Jo. No. No věřím. To bylo hrozně inspirativní. Strašně moc jsem si to užila a hrozně ráda na to vzpomínám. A kdo z vás neslyšel, když zpívala Kateřina Knižíková s Placidem Domingem, tak můžete si poslechnout její hymnu? Vy jste naspívala českou hymnu, teda ženským podání, že jo? Ano, to už je ale strašně dávno. A tak pojďte kousek dát. Ne, to se jenom při zvláštních příležitostech. Pak? A tenhle ten tady, co dneska vidíte, to vám přijde málo zvláštní? No ono totiž odešli ty dva pánové a já bych
Nerada zpívala. Máme je zavolat, abyste zpívala. Ne. Umíme vás doprovodit na bubny. No. Nebo kousek něčeho, tak já jsem mimo... A ono to třeba přijde. Jo? Později, jo. No. Dobře, tak jo? Necháme něco na závěr. Jo. Tak to, jo. Tak to já jsem předběh, to jsem vlastně celý podělal teďka. Já ti děkuji. Okay, takhle, kdo z vás neviděl One Man show The Movie, jo, tak takhle, ono to celý úplně končí na závěr, jo, je? Ne. Já ti to neskazím. No ne, ale tak naspíval jste českou hymnu, zároveň váš manžel naspíval tu mužskou verzi. To musí taky náročný, nespívat hymnu, to taky musí každý kritizovat, protože... To každý zná, to je to nejhorší. No každý ne, možná, každý úplně nemusí znát slova český hymny. Každý znát, ale to bylo opravdu to nejtěžší, co jsem... Samozřejmě člověk má noty a kouká do nich, ale těch not, jako těch verzí je tolik, aby tam byl správný rytmus, třeba správná melodie, někdy se to liší. Ale slova jste měla správně. No, to. Ale je to strašně těžké. Žádný kvíkvákvák nebyl. Ne, kvíkvákvák neproběhlo, ale... Šumí Boris Pouvo. To je to, co se vždycky hrozně plete, to se... rádo přehazuje v hlavě. Borišové. No, a na to se strašně soustředím, když někdy hymnu zpívám, abych neměla Boriše. Boriše? No. No, co se dá najít v hymně. No a s manželem, mimochodem, vy jste se známili na konzervatoři? Ano. Zaujal vás? Jako pěvecký? My jsme dlouze byli přátelé, spolužáci, a toto pěvecké oddělení se tam zkrátka, protože nás málo, tak se docela ovlivňujeme, nebo jsme se ovlivňovali. A jednou to tak nějak přišlo, no, že jsme vystupovali společně ve Stavovském divadle v opeře Don Giovanni a byli jsme tam párem a tak to nějak začalo asi fungovat. Vidíte, já znám přitom úplně jinou verzi. A jakou? No, tak on je do třeba mladší, ne? Je, no. A Adam Plachetka třeba říct, pokud náhle jenom... A že vám v počátku vůbec neznam, takový dítě, že to bylo, no. No, já jsem ho nechtěla, protože jsem věděla... protože jsem věděla, že většině nebude doma, že jo. Jo, že je tak talentovaný, že bude zdiť v světových scénách. A proto jsem ho nechtěla, tak mě přemluvil. Jak? No, strašně se mi dvořil, to bylo hrozně příjemné. Ty první 2-3 měsíce předtím, než to... kdybyste mě to nechali doříct, tak bych že 2-3 měsíce předtím, než teda jako jsem svolila, že budu jeho přítelkyně tehdy. Tak se dvořil. A tím vám přestalo připadat, že je pořád věčné dítě? A už vám začalo připadat takové jako... Ne, on je pořád věčné dítě. A čím je starší, tím je to horší. To je, no. Jak se to projevuje? Jak se to, no, projevuje. To nechcete vědět. Chci. Ne. No... On, když má volno, tak si ho umí užít vlastně naplno, řekněme. My máme ten sklípek na tom Znojemsku a ten je plný vína. Teda předtím, než tam dojedeme, tak je plný vína a potom ty zásoby se doplňují. Je to strašně vlastně fajn. S ním je a tomu říkáte věčné dítě? No, ta mince má dvě strany. Mm-hmm. Jakože, no... Vy proto znáte nějaký jiný výraz? Jako já bych teda jako o člověku, který chlastá ve sklípku, neřekla, že je věčné dítě. Řekla bych různý věci o něm. Prostě je to alkoholik, ale řeší to. Je to alkoholik, ale řeší to. No. Ne. Každý vždycky, když máme volno, tak jedeme tam, protože nám tam dobře. A čirou náhodou tam máme to víno, ale nejenom my samozřejmě. Je tam spousta věčných dětí. A jo. A celé noci si hrají. A že ženy je potom odvedá do domů. No, ale jinak, já bych se jako nestěhovala třeba zítra ještě. Jo. Ne, tak za to nepoběží. No ale on je prý na operního pěvce i praktický, třeba umí prý zašroubovat žárovku. No, velmi praktický. On je tím věčným dítětem, myslím, že pořád stejný tak, jak byl, když byl na té konzervatoři, že nespichnul, že je s ním legrace a že to není taková nafrněná hvězda a umí vyměnit tu žárovku a spoustu dalších praktických věcí. Co je ta další praktická věc? Třeba my je okna. Zásadně, když prší, tak my je okna, protože
Ano, to je důkaz praktičnosti. To je rychlejší. To, tam dáte ten saponát a on vám ten déšť to tak jako spláchne. To je dobrý. A nebo třeba luxuje. On tím, že pořád je pryč, tak se musel naučit sám o sebe starat. Takže dělá všecko, on mě vlastně vůbec nepotřebuje. Akorát nevaří. To nedělá. To vaříte vy. Když jsem doma, tak ano. Aha, takže u vás se moc nejí. A čím vás vytáčí? Čím mě vytáčí můj muž? To zatím to vypadá, že úplně dokonalý alkoholik. Já se asi možná zdržím hlasování. My nehlasujeme, ne, my chceme odpověď. Mě strašně vytáčí tím, jak se všechno učí na poslední chvíli, ale on je hrozně v tom kovaný. To jako na něm to nevidíte, on to stihne, on všechno se doučí. Já kdybych se učila třeba 14 dní předtím, než jdu na jeviště nebo na zkoušky, tak já mám strašný stres, já se všechno musím učit hrozně dopředu. Takzvaně umí vařit z vody a není to na něm poznat a nerozhazuje ho to psychicky, to je přece skvělá vlastnost. A tím mě štve teda. No ale přesto jste si ho vzala. My tady máme svatební fotografii, vy jste se brali na základ, jste někde, že jo? No. No. Ježíš, to jsme byli hubený. Já myslím, že řeknete, že hezký. Taky. No to taky, to taky. Mimochodem máte spolu dvě dcery, taky je vedete k hudbě? Respektive zpíváte jim u kolébavky? Já jim šeptám u kolébavky na spaní. Ježíš, já jsem zapomněl, že jsou první pěvkyně. Protože já večer už většinou po představení nemám jako z čeho, takže to šeptám. Ale oni se tak udržují sami. Ta starší devítiletá naše Adélka, tak ta zpívá v kinově dětském sboru a tancuje a hraje na klavír, tak ona to bere velmi jako za své a mladší se už přidává a ta dělá většinou ten největší hluk kolem. Protože ona je po mně. Adélka, ta starší, je po Adamovi a Barborka je po mně. Já, když jsem čekala první dceru, tak jsem se hrozně modlila, aby nebyla po mně. A u té druhé jsem se nějak zapomněla modlit. Je teď napadne něco úplně absurdního, jak asi vypadá takovej porod operní pěvkyně, jak přitom zpívá, ale... Ne, to se fakt nespívá, to se křičí, až se ukřičí. Jo, no. Přišla jste o hlas, jo? Aha, dvakrát. Jako fakt? Aha, úplně regulérně. Fakt. Takže měli vlastně sestřičky koncert jako zadarmo. No, já si myslím, že na to spíš špunty do uší. Mimochodem, a u vás teda doma zní jaká hudba? Předpokládám, že výhradně opera. Víceméně, tak generalizovala bych to na klasickou hudbu. Ano. Tak. Nuda, šeť, ale my si třeba k snídani, když jsme ještě neměli děti a bydleli jsme ve Vídni, tak jsme si k snídani vždycky pustili Wagnera. Co jste snídali? Mistry pěvce, teda ty jsme nesnídali, ale byl to opera Mistři pěvci norimberští. Snídali jsme nejspíš asi míchané vajíčka, protože to vlastně to v tom období bylo to jediné, co můj muž každý den jedl na snídani, aby si udržoval krásné tělo. Jsem přemýšlel, co se dá snídat k pěvcům, mistrům, ale norimberským odvážem. Cokoliv. Nebo otevřete dveře a on začne zpívat nějakou tenorovou árii. Jo, oběd? Oběd, ten skáčem. Ten je v restauraci, tam se moc nemůže zpívat. A k večeři si pouštíte co? Nevím. Teď už nic. Teď už jsme rádi, že jsme rádi a usnem u těch s těma dětma. A my už teďka cvičíme jenom v divadle, teď už se nespívá moc doma. Mimochodem, co na to děti, když se doma rozespíváváte? No teď už je to dobrý, ale když byla ta starší dcera malinká, opravdu miminko, tak jsem, když už jsem teda, vlastně se mi vrátil ten hlas po tom porodu, tak jsem jí zaspívala kousíček Mozartova Moteta a dala jsem tomu antré, podívej Adélko, co maminka umí. Tak jsem zaspívala asi, nevím, 20 tónů, pár taktů a ona chytla strašnej hysťák. To byl takovej brekot. Strašnej brekot. Tak jsem mi uklidnila a říkám, počkej, já to zkusím ještě jednou. No a to jsem udělala velkou chybu, protože když mě viděla, tak začala řvát a to tak trvalo až do rána. To bylo hrozně nepříjemné, no. Od té doby jsem začala zpívat, cvičit v tom divadle a myslím si, že to je chytré. Linku bezpečí vaše děti znají? Ne. Mohli by se ji naučit. Zas tak moc je neterorizuju to.
To ne. No operou. No, tady mám ještě ukázku z jedný, že se říká, že opera je taková vážná, konzervativní, trošku naftalinová záležitost. I tohle operní role? To je taky operní role, ano. To je trošku jako jiná opera, než si většina lidí představuje. To je sestřička v nemocnici, co si pod tím představíte, to je jasně jako evidentní. To je z které opery? To je opera Don Pasquale, to ano. Je Donizetti. Ano. A tuto operu jsem dělala vlastně jako první po porodu dcery, asi po 3/4 roce, když jsem si konečně troufla beze strachu vylézt na jeviště. No a takhle mě vymodili. Na to se zajdu podívat. To už nehraje. To už nehraju. Taky jsem chtěl. Ale takové kostýmy já už nemývám. To většinou je ta sukně níž, výstřih, no teď mám větší prsa, tak možná taky níž. Nevím. To jsem se chtěl zeptat, já měl vždycky pocit a blahé paměti, že operní pěvkyně, a i se to říkalo, že aby ten hlas se nesl, tak by měly být takové, prostě aby na... No, aby bylo vidět na tom, aby byly vidět, jo, na té scéně. Tak zaprvé tuk nerezonuje, to je jedna věc. Ty, na co já to budu házet, co? Dobře. Vy jste v pohodě, myslím. No, to nevím, taky nerezonu. Ale... Rezonují kosti, že jo, tvrdý věci, kosti. Rezonují ty nechřesti? Ne, rezonují, jako rezonanční dutiny, všechny kosti v těle rezonují. Ano, no. Takže to není důležité. A ty my musíme rozezvučit. Není důležitý ten objem. Lépe řečeno, v dnešní době toho uběhaného, uskákaného divadla, kdybyste tam ukázal nějakou fotku s tou sádrou z té prodané nevěsty, tak pochopíte, že jsem tam, mám tam berle a sádru, kterou teda sundám. No a to není žádná legrace se jako pohybovat s dnešní době na divadelních prknech. No tak dobře, tak jak, do jaké míry v dnešní moderní opeře rozhoduje vzhled a... No naprosto, jak... do velké, opravdu. Takže můžete zpívat jak Marie Callas, ale no, ani jak, ne, tak... jakmile nejste modelka, tak nic. Ne, není to o modelce, ale je to o tom, jaký jste typ. Třeba někdo má představu, že Rusalka musí být blondětá, modrooká a zrovna je tam úžasná na konkurzu, skvělá zpěvačka, hnědooká. Taky nevezmou jenom kvůli tomu, že nemá modrý oči. Ale třeba nenapadne je jim dát čočky třeba. Je. Prostě ten typ je hrozně důležitý. Takže o to dneska jde víc. No, já teda jsem staromilec, tak já nejdřív teda to zpívání s dovolením a potom jak vypadám, ale každému člověku je jako nějak dobře. Někdo má rád, když je hrozně štíhlý, já třeba se na to nemůžu vymlouvat, takže vždycky taková moje alibistická výmluva je, že mi to pomáhá jako držet ty tóny, ty moje kila navíc. Takhle se to vysvětluje. To je moje filozofie, ano. Dobře, co teďko připravujete? Já teď připravuju... Začínám nová divadelní sezóna. Divadelní sezóna pro mě je vždycky, nebo pro každého umělce, myslím, v divadle takový šílený rozjezd. Oprašuje se spousta věcí, ano. Takže já oprašuju teďka to se svými kolegy akorát. Figarovu svatbu. Pardon. To oni tam chlastají. My jsme takové větné děti. Ano, ano. Kde máte manžela? Manžel na, ve Znojmě. Manžel je... Ne. Manžel je v Kroměříži. Je v Kroměříži? Ano. Vy víte, že jsem v Kroměříži? Ano. A víte, proč jsem v Kroměříži? No, ne. Abych protože to měl do léčebny tam... blíže. Jo. No a my jsme tam měli teďka... Ne, to teda ne my, ale byl tam teďka krásný koncert, protože můj manžel... Jo, na koncertě byl. Vyučuje studenty na akademii. Takže co mi čeká? Čeká mě Figarova svatba. Tak ho pozdravujte. Já velmi. Že se pak někde sundáme. Já bych být váma, tak... Ne, nebude to můj fanda? Ne, to ne, já si myslím, že... A nepřechlastáš, ho chce říct. Jo. On má vysoký tón. Já si myslím, že zrovna váš fanda je, ale s tím alkoholem bych to... Jo? Jako ani na plichtu to nevidíte? Jako challenge možná. Tak uvidíme. Tak je on to... je hrozně veliký a vysoký. Je obrovský, jo? No. Tak nemusíme hrát jenom na chlast, jo? Ale u toho nemusím být, že ne? Ne, ale budeme rádi, když se budete dívat. Ne, tak... kostým a přijdu. No, to jsou. No, tak... Figarovou svatbu, jo? Já to dokončím teda s dovolením. Dobře, pardon.
Figarova svatba mě čeká. No. A potom mě čekají cesty různě, jedu do Japonska, do Německa. A jsem tam znojmo. A jsem tam znojmo, ne, na to moc není čas. Jenom na víkend, a to se nemůžete sundat o víkendu, že jo? To je prostě špatně. No normálně, když se sundají příliš. Já nemůžu, já prostě opravdu září až červenec jsem nudná a potom červenec a srpen jenom trošku. To jsem rád, že jste přišla v srpnu, když jste nebyla nudná. Já vám děkuji. Kateřina Kněžíková.